V zapadlé části Amazonie žila skupina kapibar, které si poklidně užívali život plný koupání a okusování trávy. Nikdo z nich netušil, že jejich idylický život se brzy promění v boj o přežití. Jednoho dne se z města začaly šířit znepokojující zprávy. Lidé se měnili v krvelačné zombie a nákaza se šířila rychlostí blesku. Kapibary, známé svou inteligencí a společenskou povahou, se rychle zorganizovali. Jejich vůdce, statečný Carlos, věděl, že musí jednat. Ozbrojeni vším, co našli v opuštěných lidských obydlích, začali bránit své území. Bylo fascinující sledovat, jak tyto mírumilovné vodní hlodavce střílí ze zbraní na blížící se hordy nemrtvých. Ale pak přišla ta osudová chvíle. Maria, jedna z nejmladších kapibár, byla při hlídce překvapena zombiem. Než stihli ostatní zareagovat, zombie jí kousla. Všichni věděli, co to znamená. Carlos se slzami v očích musel udělat to nejtěžší rozhodnutí svého života. Svou mladou přítelkyni zastřelit, než se promění. S těžkým srdcem se skupina vydala na cestu. Na opuštěném nádraží našli funkční vlak a rozhodli se uprchnout. Cesta vlakem byla plná napětí. Každá zastávka mohla znamenat další střet s nemrtvými. Dorazili do města, které vypadalo jako apokalyptická noční můra. Mezi padajícími zombí našli útočiště v staré knihovně. Barikádovali vchody knihami a regály, ale zombí byly příliš silné. Prorazili si cestu dovnitř. V poslední chvíli objevili zprávu o tajné laboratoři, kde se pracovalo na léku. S pomocí starého vrtulníku, který našli na střeše nedaleké budovy, se vydali na svou poslední misi. Bylo to všechno nebo nic, najít lék a zachránit nejen sebe, ale možná i celý svět. Letěli nad krajinou plnou zombí, s nadějí v srdcích, že v té laboratoři najdou to, co hledají. Carlos se podíval na své přeživší přátele a věděl, že ať už je čeká cokoliv, společně to zvládnou. Vždyť kdo by si kdy pomyslel, že právě skupina kapibar by mohla být poslední nadějí lidstva?